broken. Kdybych já byl kovářem. To jste psala vy? No tak gratuluju. Zná to pouze třetina. Pouze třetina, zná to je dvě třetiny. Jedna třetina to zná v originále, jedna v molu. A já to znám... Na mol. Já to znám jako dítě, kdybych já byl farářem. Protože když jsem byl poprvé zneužit právě v kostele... Tak jsem si říkal, to by bylo, kdybych byl jednou farářem a mohl to tomu zasranému malému hezlovi vrátit. Bůh to viděl, zapsal si to a ať udělám, co udělám, mám ustláno na obláčku. Už mám připravenou postel i sprchový kout, aby si Bůh mohl se mnou zadovádět. Já vám řeknu... Tak by si to lidi stejně spojili. Já vám řeknu, jak to probíhalo. Potkal jsem pana faráře a on mi říkal, nechtěl bys si být ministrantem, já jsem nevěděl, co to přesně znamená, ale rychle jsem to pochopil. Situace nabrala rychlý spád. Pan farář zapálil svíčky, něco nesrozumitelného mi přečetl ze své knihy Potažené kůží a pak už to šlo rychle. Fouknul svíce a říkal, začneme takovou menší svíčkou. No, po 12 minutách už 25 cm. Kubo, jsi si jistý, že zrovna tuhle historku chceš vyprávět tady na Moravě, ty vole? Jsou tady děti. Víte, já jsem se zbytečně rozpovídal. Všechno, co jsem řekl, nebyla pravda a Bůh je mi svědkem. There's a place in your heart and I know that it is love. And this place could be brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry in this place to feel no heart or a sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a living space. Thank you.
spát. Bych zase malým klukem, který si rád hraje. A který je s tebou. Který je s tebou, Zinče. Zdá se mi, je to moc let. Já byl kluk, který chtěl znát jsi. S tebou jsem si rád.
Situace se zpomalila, konečně jsem se dostal ke slovu. A je tady vtip. Leze šnek na strom. Za rok vyleze metr. Po 10 letech spadne ze stromu, plácne tykadlem do země a řekne: kurva drát. Práce kvapná, málo platná. Tak má barman dobrý zisky.
a život se dá zkrátka žít, jen když je co, jen když je co, jen když... Maloval jsi mi obrázky, rukou hnědou od lásky. Dlaní horkou od lásky? Dlaní horkou. Dlaní horkou od hněné podlásky. No nic. To jsou takové věci, mimochodem, tady to můžu říct na Moravě, pomláska, že? Většina si myslí, že se člověk pomazlí nebo tak něco. Původně to byla takzvaná omláska, že? Že ta žena se vyšvihala a celý týden rázem zmizela. Od té doby, co se to jmenuje pomláska, to pomerančová kůže, se nám to začalo komplikovat. Převážně v legínách a v létě. Přitom by stačilo tak málo. Ostnatý drát, trošku kopřiv. Prostě jako za starých dobrých časů. To je zabalený, že to nejde ani otevřít. To je zvláště, oni nehrají, to znamená, že možná přichází vtip, nebo čas na další vtip. No tam se nás... zbraň, tam byl schovaný šutr v tom! No, já to řeknu natvrdo, prostě, ať se na někdo nezlobí. Víte, jak se říká cikánovi, který řídí letadlo? Nevíte? Pilot, vy rasisti, pilot. Jen tak, abychom věděli. Tak já jsem teda upřímně myslel, že už tenhle Forbes Zenci znáte. Tady, Vojto, tady to zase prostě někdo nepochopil, co s tím udělám? Vidíte, to je zajímavé, oni si tady jakoby tak nějak domluvají mezi sebou a vůbec to nepřeleze tu rampu, že? Kubo, neboj, 06-09-1-1-2. Zavolej mi do člunu. To bylo při záplavách, no. To ne, to byl já, to měl pan prezident. Bývalý. Zavolej mi do člunu. Teďkon ten náš novej, ten na té kánovi, tak rychlej, tomu se vůbec nedá dovolat. To je rychlejší než LTE. Pavel. Toho nikdy nevolíš sám. To je tak strašně rychlej prezident, že ho z nás nikdo hrozně dlouho neviděl. Ale to jsou reklamy. Pavel, voní hezky. Kočky by kupovali prezident. Ama jaja, jupi, jupi, je. No mě nějak došly vtipy, no. Počkejte. To by až teď docházejí vtipy. Já si to promyslím a za chviličku ho dám. Ten je takovej ostřejší. Tuhle píseň mám rád. Taky máte rádi? Čau lásko, ty jediná nejdrčí, nejkrčí,
se rozsamaním tak milostným hrá. Kdykoliv zaprší, slyším tvůj zrychlený den. Až se nás potkáme, doufám, že nebude smět. Je to trochu Ah!
procitám. A dřív uděláš po jednou věcnější kontura. Konec legendám je blíž, než se vzal závoj snů, kdo si nám složí sám. Všichni myslí, že jsi dělal moc, tak poslyš, Kriste, to už je trochu moc. Kdo je slepý a věří, že jsi mesiáš? Já tvou pravou rukou byt a sebou nenosící, avšak ty si s ohněm zahráváš. To, co dnes vidím, to je málem, až chceš vždy o tom, že jsi Bůh, co neměl. A přesto nic mi, můj odtím k tomu se nemizí. Když by si sám vyšel strát, až proti tobě půjde dát, spasit ten zlohaný bezvizí. Na zemi ten rozvůz musí vejít do dějin, raději měl pohod si řemeslo vzít. Ten dozvučně zhotový, žil stolik dubový, nenosem napětí, neruší krej. Poslyš, Kriste, přece máš rád svůj lid, tak proč jí do záhuby chceš nechat jít? Je těž se zkoušen, jak žil léta v římském područí. A ty se všechny líbíš, když mi slunce léto to vyvíš. Nás nenávistí umlčí. Vysoký jako já.
existují takové zvláštní chvíle v našem setkávání, kdy jeden z nás tří ví, co se bude dít dál, druhý to tuší a třetí jako vždy neví nic. Ten třetí jsem já. Ten třetí je nejšťastnější vždycky. Oni na mě za normálních okolností zhasínají. Ale protože tato světla, zenická světla, mají jenom jeden okruh, tak to dnes... A již vzniká takzvané prachařovské šero. Ono totiž, abych zbytečně nevyrušoval a neupozorňoval na sebe, tak na mě vždycky zhasnou. Český rozhlas 2 uvádí Hovory s Jakubem. Už teď můžete hlasovat do ankety Neviditelný herec. Teďka v tuhle chvíli Neviditelný bubeník. Ale víte co, ono to nevadí, protože mé ego září dál. A egomaniakem roku se stává... Ač ve stínu, tak já. Chtěl bych poděkovat všem, kteří mě posílali hlasy. A že jich bylo. Nejvíce z Brna. Bona matina. Italové. Italové mi hlasy ještě neposílají. Fiat. I když já mám botu. Fiat, to nikdy neřídíš sám. In vino veritas, in vaginam tenis. Víte, Italové nemají moc původních věcí. Podívejte se, jejich těstoviny. Marco Polo to přitáhnou z Číny, pizza. Marco Polo to přitáhnou z Turecka. Jediný, co je původní, jsou sopky, který jim zaplať pámu jednou za čas zakryl celou zemi. A z úrodní sever, aby víno bylo. Oni dělají dobrý víno v Nerezu. Tady pořád se to dělá v těch sudech, tam to nahnívá. Italové už v Nerezu. No nic, nebudu toho mluvit. Připravte si kameny. Dos nevinný, hoď po ním kamen. To dneska říká místní hasi, že kdo z nevinný, hoď plamenem. Tobě na natáčení filmu vždycky říkají kamena, střih. Přátelé, jenom bych vám chtěl říct, že Honza Maxian je jediný herec, který v jednom dílu seriálu dokázal nadabovat 3 postavy. Takhle. Ono jich bylo 7, ale ty 4 zbylý Vojta neslyšel. Přesně. Ale nejlepší na tom bylo, že i v závěrečných titulcích byl 3x přečten. On to vypnul dřív, byl jsem tam 8x. Ujeli SpongeBoba jenom tak pro mě. Ne. Chcete slyšet SpongeBoba? Ahoj SpongeBoba. Nazar, Patniku. Jste připraveni, děti? Jste připraveni, děti? Já vás neslyším. Kačerov jak hurikán nám už míří. Auta Lejze Europa městem šíří. Příběhy píče. Seriál Lásovka.
ani slova, ty vole. Komínci, méťové, komínci, méťové.
divoké koně a smějou se času. Já viděl divoké koně u stánku na levnou krásu. Včera mě někdo trefil. Slovo jsou jen tamky deště, voláš a tušíš ještě. Že jsi ženou, a jsou ženou. Protože ty a já jsme devítka na propasti. Přátelé, vyprodat Strahov, to je jak vyprodat tisíc Edenů. Pozor, pozor, pozor. Vyprodat Strahov a být jakoby při těle. Být při těle. Mají ošklivé, mají brejle, špatně upravený vous a hrát jen na kytaru. Ale mít písničky, které mají obsah a melodii. No tak to už stojí za uznání. A smát se takhle celý do... času s cigaretou a s holkou, co nemáte mít. Skleníček pána, pátá u stráhy, uteče den, je večerní zprávy, neumíží a boří se a neposlouchá. Jen zavíde svět, mají na naší vrázky, tak málo, tak málo je lásky, ztracená víra, thank you.
nafrněná, nafrněná, až moc se jí daří. Existuje v životě každého můj člověka. Situace, kdy si řekne, že jeho žena je naplněna. Chlapi, jste tady? Jože, jsem malý. Chlapi, jste tady, vole? To jsou bzenečtí. Pojďte, chlapi. Pojďte zaspívat těm našim, že jsou nafrněná. Je nafrněná, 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 nafrněná. Nekejvejte hlavou, dneska to máte povolený. Mimořád. Je nafrněná, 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 klidně můžete ji ukázat, pojďte chlapi. Je nafrněná, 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 to je ono, aspoň jednou měsíčně je nafrněná, pojďte. Je nafrněná, nebojte se ukázat, klidně, nebojte, ona vás zlátí, až odejdete potom. Je nafrněná, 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 to je ono. A ještě chlapi, pojďte si to užít. Je nafrněná, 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 pojďte se lepší. Na světě fungovalo. Musíme dostat harmonie. Tudíž i ženy mají právo uznat, že jsou nafrněné. Pojďte, holky. Jsem nafrněná, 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 nafrněná. Pojďte, holky. Těm ženským to je nějaký, pojďte. Ale dejte do toho všechno. A tak společně s chlapama. A chlapi, pojďte si na ně ukázat.
Slunce vegliato. Con bella ciao, bella ciao, bella ciao. Una mattina mi son svegliato, ho trovato l'impasto. Un partigiano, portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se perire la sua montagna che mi devi seppellire. Jedu takhle táboři, škodou z toho Moravu, spěchám proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z váži, že hlavně Pražáky, jmenuje se Joži. A očaj se blíží, dožím spáží. A kosmici se blíží, dožím spáží. Už si zuby brousí, dožím spáží. Kouši se mě nosí, najložím a zvážím. To by to napadlo, platí jen a pouze prašklací letadlo. Time is waiting to be tamed. You.
tu cinku strunu. No, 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 no. No.